Takže lidi, tady je Kogi a tentokrát to u další mapy pod fanoušku. Tentokrát to od uživatele ProMinecraft.cz, jinak tadyhle je uveden jako Mickey. A má to být epická mapa, takže se mi to upoutalo, tak to zkusíme. Já jsem si ji teda neprohlížel, ale když je epická, tak to zkusíme. Takže doufám, že epická bude. Takže ahoj, vítej na této adventure mapě. Je to pro jednoho nebo dva hráče, hraj na easy. Easy, jo. Normal, peaceful, easy. Necheatuj, neníž bloky, pokud není povoleno, ale můžeš si nastavovat home, nemůžu. Mapa, ok. Tak, co tu máme? Já nevím, co mám zapnit zvuky vůbec. Já mám vyplý. Tak se zapni zvuku. Tak. Hraje to. Cool. Tak, máme si nějaký maso. Hej, půlku, protože já se tam umřu. Koukám, že umíráme hlady. Najdi správnou cestu, ajajaj. Jsem ale určitě tam dotyč špatný. Wow. What? Aho. Zajímavé. Přeji příjemnou koupu hlavy, já jsem to říkal, že půjdu špatně. Tak jo. Já jsem to viděl. Takže jo, vezmeme si teda ten zbytek jídla a nechám zde pro jistotu 4 masa. A se to bylo najít pravou cestu, to bych šel doprava. Tak, vypadá to nemožně, ale jde to, hodně štěstí. Aha, takže tady budeme umírat, OK. Já myslím, že to maso jsme si vůbec nemuseli brát, jo. Takže... vypadá to nemožně. OK. Ej, otevři. Tak jo. Ha. Yes, wow. Tady začíná řežba, radši se bývá věcmi struhly. Ha, myslím, že ti na to skočím, ale teď prešupali, tam asi budu muset, co? Protection. Co tu máme? Regeneration. Strength. Tak se jenom takhle. Tak si máme tadyhle jedno pár jablek, pár mas. To našíváme na sebe, že jo? Jsem si vzal dva diamantový meče. No. Ale kam to dávám? Takhle přece. Tak. Protection. Helmičku si nasadíme takhle pěkně. Tak. Dáme si sem meč. Tohle. Tak, tak on to uděláme takhle. Vypijem. Sníme. A jdeme na to. To je řežba. Uvede s tím, ne! Že jich teda bylo. Že by tady, když takhle šlápnu, že to něco udělá. Jo. Aha, to myslíš vážně. To je lákavé. Jo, tady to se dá vylíst, fajn. Když to takhle dám. A poběžím, to se nedá. Že to bylo tak mobů, co? Jak málo jich to vystřelilo. Já bych se tady teda postavil normálně se kozíček, asi nepamatuju, jestli tam bylo, že můžu stavit bloky, no. To se nepamatuju už. Ale když... To je asi to na stěnu. No, to je jasný. To se prostě nedá. Takže tohle se skočit určitě nebude dát. No, nevím, jestli se to takhle měl dát, nevím, jestli se to měl přeskočit, ale vůbec netuším, jak bych to mohl udělat, takže omlouvám se. A jestli tady bylo pro jináčí účel, tak se omlouvám hodně. Ho, moje oblíbené parkour.
Tak jo. Hajá, tak ne. A, ne, ne, stůj. Tak, cool. Jdeme na to, lololololo, já to vždycky failím. Tak. To dobře miluju ty kaktusy, tyjo. Úplně prostě nejradši. Tak. Ne! Ne! Co je tady? Checkpoint? Ah, checkpoint. Op. Tak. Smáčkni buton a skáke, jo. Ne! Jsem chtěl zkusit ten druhej. Proč mi to děláš? Proč? Ach jo. To je fakt jako na schvál. Ale vždycky, tyjo. Fajn. OK. Jiná strategie. Fajn, že chvíli bude tmá, jestli budu moc lehnout, to bych to... Jo, jsem pro. Tak, co to je? Ježíš, to mám počítat, jo, tohle. Ježíš Maria. Bude se příklad. Myslím, že se počítat teda z hlavy, teda, jo, takže... Jsou moc složité počty tohle. Kalkulačka nikdy nesklame. Ale zatím to hodně pěkná mapa, jo. Dobrý, nechám to být. Ne, tak super. Najdi správnou, no ne, co děláš srandu, ne. To minule byla ta vpravo, správná. Ho, fire resisty, to je nejradši. Golden apple a ty fire protected si vemu prostě co můžu. Hop. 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 Jste určitě proto, ale mi řeknete špatná. Zde ti doporučuji nastavit home. To je sice super, já mám fire protection, takže díky. Nepotřebuji. Jau. Ne. Mohla by bylo dobrý tam někdy dál odskladit z 9 si, tyjo. Co bude dělat tohle? Co dalo čekat? Aaaaaa! To už je hotovo. Wow, dobrý, mě se líbila mapa. Doufám, že vám moje mapa líbila. Konec, gratuluji. Adventure mapa by Mickey pro Minecraft.cz od Njona. Cool. Super. Yes, jsem bohatý. Indiana Jones. Tum. Já jsem tady třeba začne lítat na mě za chvíli, tyjo. Určitě mám něco kouzelného. Já chci diamanty. Ne, já chci ty diamanty. Dobrý. Takže jo, já určitě děkuju Mickeyovi z ProMinecraft.cz. A doufám, že se uvidíme u další mapy a mějte se pěkně a ahoj.